Budova, ve které sídlí magistrát města, byla postavena v roce 1935. Architektem byl Josef Gočár a byla postavena pro dva úřady. Levá část pro okresní úřady a pravá část pro finanční úřady. V každé části sídlilo vícero úřadů, které spadaly buďto pod finanční nebo pod okresní správu. Stavba vypadá jako klasická kancelářská budova, ovšem v interiéru skrývala další prostory, jako například byty. Byt přednosti okresního úřadu měl dvě podlaží. První podlaží bylo pro takové veřejné funkce bydlení, to znamená, byla tam vstupní hala, jídelna, obývací pokoj, kde se dali přijímat náštěvy a dále kuchyně i prostor pro služku. A ze vstupní haly vedlo trojramenné schodiště do horního podlaží, které bylo více soukromé. Byla tam ložnice, dětský pokoj, pokoj pro hosta, šatna i velká koupelna. Protože architekt Gočár chtěl zachovat jednotnou kompozici všech fasád, musel se i vypořádat s vnitřním funkčním uspořádáním. Tady za touto stěnou byla koupelna jednoho bytu zřízence a v tomto prostoru bylo, a je to i na historických fotografiích patrné, malé okénko, kterým se ta koupelna větrala. Takže to okno nebylo možno prolomit do štítu, tím by se celá architektonická kompozice nabourala, ale současně se musel vyrovnat s požadavkem vlastně koupelnu větrat a bylo to vyřešeno právě v tomto místě malým okénkem, které nám se zánikem bytu také zaniklo. Nalézáme se na odvrácené straně objektu, odvrácené straně od vstupu, kde se nám jedno okénko do koupelny zachovalo. Taky za touto stěnou byl byt jednoho z řízenců, měl koupelnu, do té koupelny bylo malé okénko, tady se nám zachovalo i s originálním oplechováním, i s originální mříží. Zadní křídlo levé části budovy, tedy okresních úřadů, obsahovalo byty, nikoli v kanceláře. Ten byt byl menší než byt přednosti okresního úřadu, byl to pouze byt 1+1, ale měl i místnost pro služku. Pokud byste vstoupili do interiéru, zjistíte, že to okénko je v nevýhodné poloze, to znamená, je velmi nízko nad podlahou. Dle mého názoru to bylo dáno tím, že architekt Gočár chtěl mít i na této zadní fasádě zachovanou nějakou kompozici okenních otvorů a té plochy, která byla okenním otvorem prolomena. V horním podlaží nad balkónem byla otevřená terasa. Z ní nám nezbylo vůbec nic, my nevíme, kdy zanikla. Byly tam pouze úzké pilíře, byla nezastřešená, měla částečně betonovou a částečně dřevěnou pergolu. Původně architekt Gočár zamýšlel, že ta budova bude průchozí, že bude stát na sloupech a ta zeleň bude procházet z přední části až do zadní části do parku. Později došlo ke změně. Ona má sice takový portikus se sloupy, ale není průchozí. Bylo to částečně nahrazeno zeleným obkladem, i když ten zelený obklad pro tu dobu, kdy stavba vznikala v 30. letech, se i běžně používal. Velmi zajímavou částí je takovéto veliké okno mezi oběma křídly, ve kterých právě lze spatřovat tu zeleň, to znamená to propojení zeleně z nynějších Žižkových sadů, což bylo dříve Žižkovo náměstí, a vlastně zeleně v sadu Šimkových, které také navrchoval architekt Gočár.